Jmenuji se Dlouhý Michal, jsem zakladatelem Predator Race, sportu se věnuji aktivně od mládí, od 4 let. První závod, který jsme kdy měli, byl v roce 2014. Do dnešní doby se zúčastnilo přes 35 tisíc závodníků z široké veřejnosti. Takhle chceš, jo? Za nás musíme mít perfektně odvedenou svoji práci, aby jsme věděli, že závodník si to jednak užije, že překážka bude bezpečná. Potřebujeme kvalitní nářadí, protože ho zatěžujeme, bych řekl, v extrémních podmínkách. Nářadí je pro nás dneska jedna z nejdůležitějších věcí, vzhledem k tomu, že těch závodů máme 15 za rok, tak v podstatě se montuje, demontuje co každý měsíc. Při stavbě Predator Race používáme velkou paletu strojů, nicméně nejzásadnější jsou pro nás akuvrtačky, jsou to rázové utahováky, ocasky. Používáme Bosch nářadí, protože mu věříme. V tuhle chvíli ho používáme už 2 roky. Dovolím si tvrdit, že nás zatím jako nesklamalo a všechno funguje, jak má. Poslední přípravy před závodem jsou následující. Kontrolujeme bezpečnost překážek, zkoušíme, testujeme překážky, zatěžujeme v podstatě lidmi. Konstrukce drží. Konstrukce drží. Jen v pohodě, jsme připraveni, jo? Týmová práce je vlastně asi nejdůležitější složkou při přípravě, nebo vůbec je to nejzásadnější, že se jeden umí spolehnout na druhého, je opřít o druhého a věřit si, že prostě se to zvládne, ačkoliv je to opravdu i psychicky náročný strávit tady třeba 14 dní výstavbou v mrazech, tak ten tým musí být silný. Tohle je ta nejzásadnější věc, kterou jako se snažíme tvořit, tu týmovou spolupráci.